se tady hlásím taky velice dlouho, jo. Já využívám tuto zastupitelstvo, protože tady mluvíte o tom, že jsou tady občané, jo, ale já bych řekl, že tady nejsou občané, tady jsou půl občané. Ten půl občan jsem já konkrétně. Jo. Já bydlím shodou okolností v ulici Průhonu. Dneska se tam buduje cesta, bylo nám jasně řečeno, že ta cesta bude udělána. Asfaltová nebo zámková dlažba, všechno. Najednou se udělala půlka cesty, že bude, že nebude zámková, kanalizace tam nebude, naves se tam štěrk, já jsem si tu cestu budoval sám, sám jsem si ji budoval a ze svých prostředků jsem si ji platil. Jo? Dneska ji vybagrovali, dali tam kámen, nedá se tam chodit, upozorňuji, že jsem invalidní důchodce, proto jsem asi půl člověk, že jo? A nejsme schopni to, když ten se dozvěděl od té stavební firmy, že tam nechá jenom kámen, nic jiného, a tak to bude, tak proč jste to vůbec dělali, proč jste takových milionů, za který to muselo stát, vyhodili, když teďka tam nic neděláte. Já se nedostanu k svýmu majetku vůbec ani. Jak mám jezdit do nemocnice, mě vysvětlete, udělali jste tam obratovou tu, ta obratová komora, můžete se tam všichni přijít podívat, jo? To je vysypaný s hrubým štěrkem, po kterým se nedá vůbec ani jezdit, jo? Představte si, že vozidlo, který tam vozí ten štěrk, jo, tak se do toho štěrku zabordluje. A teď jsme se dozvěděli, že to je finální, že takhle to má zůstat. Ať je to někdo vysvětlí. Nezlobte se, že to je mimo tuhle schůzi, ale já jsem si nemohl pomoct, já jsem to nemusel říct. No, já teda nevím, ale ta stavba není dokončena, ještě sotva zahájili, ta stavba je. Dobře, zahájená, ale jestliže mě někdo řekne z té stavební firmy, že jítra tam máte kontrolní den, že to je finále, že ten štěrk tam je daný prostě a nedá se potom jezdit, jestliže mě ten, který to tam hotovitel dělá, jo, řekne, že tam přejede nákladňák, a to nemusí mě říkat, to vidím, že tam jsou koleje, i když tam potom jezdí válec, který má kolem 8 tun, jo, a že tam jsou koleje, tak se na tom nedá. A proč mě, ať mě vysvětlí někdo, proč o 20 metrů ode mě, od mýho baráku, budou obrubníky, bude zámková dlažba a já tam budu mít jenom prostě štěrk, jo, po kterým se nedá jezdit. Je tam obratová ta, která se taky jenom štěrková. Já bych to rád slyšel. Investor, když projektoval tuhle tu část, tak projektoval nejprve tu první větev, která má být zámkový dlažby nebo asfaltu, betonová dlažba, jo, betonové dlažbě. A část je tam 80, posledních 80 metrů z obratištěm ve štěrkové části. Já se přiznám, že je to zjevně, protože tam je problém s dešťovou vodou. A po té hladké rovní ploše asfalt, dlažba, je problém, aby ta dešťová voda se likvidovala, protože ona likvidovala... Chápu, že hydrologický průzkum jste tam žádný nedělali. To mi je jasný. Já jsem na to upozornil několikrát. Jo? Vy jste udělali nahoře hydrologický průzkum, tam to jde, tam se bude dělat dešťová kanalizace, tady jste ho nedělali. To je jedna věc. Druhá věc, ta původní cesta, kterou jsem tu dělal já, tak tam vydržela a tato prostě tam teďka se nedá potom ani chodit. Zítra máme kontrolní den stavby, když já se samozřejmě na základě tohle další informace zeptám toho dodavatele, jak to provádí a má to vedle toho, že to dělá odborná firma se zárukou, to musí dělat, má na to schválený projekt, tak tam je taky technický dozor investora a samozřejmě se na tohle doptáme. To nebude nic tak těžkého a... No by bylo dobrý, kdyby se tam někdo na to všechno podíval. Jenom pro informace, tady vidím investor hlavní město Praha, odbor městského investora hlavního města Prahy, tudíž financuje to město, projekt zadalo město, dozoruje se to město. Samozřejmě jsme přizváváni těm kontrolním dnům, můžeme si k tomu říct svoje, ale těžko můžeme vyžadovat věci, které by tu stavbu prodražovaly. Ještě k tomu, že se tam nemůže jít. Samozřejmě, že se stavba dělá kompletně, by se včetně podkladů do půlmetrové hloubky, tak už po určitou dobu, a tady vidím zápise z posledního kontrolního dne před týdnem, se podívám, jak je to.
že první etapa bude dva týdny, ta uzavírka, to je ta první část od ulice Kruhnu, od hřiště, a ten zbytek komunikace na konci, tam se předpokládá ta uzavírka, úplná uzavírka poté, což vypadá na začátek května. Ale na tu dodržení technologie a těch podkladových vrstev se samozřejmě podívám. Je to tam vyfagorovaný 40 cm, je tam navezený hrubý štěrk, prostě nedá se potom chodit, je to nespevněná plocha, jo, a předtím tam byla cesta, která byla spevněná. Máte pravdu, ta stavba není hotová, je rozestavěná. Tak po rozestavění, ale to je sice, pane starosto, hezký, že říkáte, že to je rozestavěný, ale jestliže já dostanu od hotovitele informaci, že to je finální, že už na to nic nepřijde, tak to je úplně něco jiného, než kdyby to jinak, když jsem nechodil a ani bych vás tady s tím neobtěžoval. Já nevím, kdo vám tu informaci dává, jestli to byl nějaký... Stavby vedoucí, tyhle stavby zhotovitel. Jméno neznáte. To bohužel ne, ale to já myslím, že asi, že si dohledáte lehce. To si dohledáme. Jsem chtěla zeptat, jestli vy jako vedení obce víte, co je tam naprojektováno, jak to má výsledně vypadat, a mohli jste se k tomu asi nějakým způsobem vyjadřovat. Tak víte, jestli tam má být asfalt, nebo jestli tam má být štěr? Bude tam štěrková část a zaválcovaný štěrk a zámková dložka. Takže to, pánové, zůstane takhle v tomto stavu, aby se nemohl... Nevím, já jsem tam nebyl poslední dva dny a nezlobte se, stavba je rozestavěna. Já vám rozumím, ale nemyslíte si, že vy jako vedení obce, jako rada, byste se měli zajistit to, aby vaši občani měli přístup do svého domu, a ne že při stavbě, jakékoliv silnice. Já jsem bydlel v ulici, kde se stavělo, a do svého domu jsem neměl přístup 2,5 nebo 3 měsíce. Já prostě jsem je to tady, když se vybavuje, tak tam přístup jedinu. Není. Myslím si, že ten pán měl být informován o tom, že byl. X... Byl jiný, ale nebyl tímhle jiný. Že tam bude mít jenom štěrk, že se nebude moc dostat do nemocnice. Byl informován, do každé schránky zhotovitel dal leták s informací, jak dlouho a jaká část bude uzavřena nebo bude omezený přístup. Dostali to. Já vám to taky říkám, že ano, ten jsem dostal, jak bude uzávěrka to. V tom letáku nebylo, že to bude jenom štěrková. Jo. Předtím, když se tam dělalo stavební řízení, tak bylo jasně řečeno, že tam bude normální silnice s obratištěm. Jenom vás chci upozornit, že se tam nikdo neobrátí na tom obratišti, protože to je štěrkový. Ale co tam teda bude? Ne, tady je napsáno štěrková úprava. Ne, tady je napsáno štěrková část obratiště. Štěrková část oni mě nedostali. A vy nevíte vlastně, co tam bude? On musí mít přístup k baráku. My si nerozumíme. Já říkám, že tam bude štěrková část, ale ale definitivní finální povrch štěrkové části ještě není hotov. No dobře, ale nebudou mu tam dělat asfalt ani ten beton. Tam není jenom štěrka za část jednoho pána. Dobře, ale vy akorát nechápete jednu věc, že když tam zůstane jenom štěrk, tak se na tom nedá jezdit. Vůbec nikdo tam nevjede. Protože tam přejede jenom nákladňák a v Turánu tam jsou koleje. Protože oni to vyhrabali do hloubky 40 cm a pak to vysypali štěrkem. Štěrková část neznamená, že tam bude hrubý štěrk, po kterém se nedá ani chodit nebo jezdit. Štěrková část je rovný uválcovaný povrch s nějakým zakaleným drobným materiálem, který, říká se tomu štěrková úprava, protože to není zpevněné, není to beton, asfalt, dlažba. Já si vyžádám od toho zhotovitele, pokud to nemáme na úřadě, řez tou komunikací, příčný řez komunikací, kde bude jasně uvedená skladba komunikace. Není to problém, když jim zavolám, tak to zítra na kontrolní den. Bylo řečeno, že tam je to obratiště, že tam má jezdit popelář, aby se mohlo otočit. A vy mě chcete říct, že na tyhle ty komunikaci takhle provedený se otočí tam nějaký nakladák? Podívejte se, komunikaci v této úpravě povolil stavební úřad a nepovolil by, kdyby nebyla ta komunikace způsobilá obsluhovat ty domy s tou frekvencí a s tím můžu vás poprosit, zvedněte se, běžte se podívat, jestli to je tohle finální podoba.
Já vám říkám, že to není finální, protože ta stavba byla začatá začátkem dubna. Dneska je 24. dubna, takže to není finální povrch. My si nerozumíme pořád. Není to konečný povrch, to, co tam teď je provedený. Mně bylo řečeno něco jiného, že to je finální, že takhle to má zůstat. Až to bude. Až to bude. Ten zhotovitel sám říká, že dává návrh, aby se tam dal nějaký recyklát nebo něco podobného, protože se potom jezdit nedá. Vyžádám si příčnej řez a na úřední desce vyvěsíme vedle situace té komunikace příčnej řez tou komunikací. Já pevně věřím, že pak, když se potom nebude dát jezdit, až to rada převezme, tak to nepřevezmou. To nejde, prostě. Jo, to takže je tak bych vás chtěl aspoň jako spoluobčan uklidnit, že asi nejsme tak spadlí na hlavu, že by to převzali. Má zprojektováno něco, co musí oddodávat. Jak slyšíte, my dělá to hlavní město a místní úřad si bude mé ruce. My ne, to není, hlavní město. Není pravda. Podívejte se. Stavební úřad povolil stavbu, hotovitel ji vysoutěžil a postaví. Dozor ji musí převzít ve stavu, která je provozu schopná, abych tak řekl. Ne, že se po ní nechá jenom přejet, to je málo dost, to jsme tam nemuseli dělat. A my ji budeme od investora přebírat ve stavu, kdy to bude po kolaudaci. Čili až to bude stavební úřad sezná, že je to provedeno správně, podle předpisu, podle dokumentace, pak to stavební úřad zkoluje, až poté my to přebíráme do provozu. Ještě vysvětlete, proč se to tam vůbec dělalo, teda ten konec. Když tam nebudou přeložky kabelů, nebude tam kanalizace, nebude tam dešťová kanalizace, nebude tam nic, jenom se vyhrabalo jáma, prostě 40 cm, nalese tam štěrk, mě se udělali problémy, jo, a nic jiného. Proč teda jste to dopustili, aby tohle se tam dělalo, když to nakonec je na nic? No, kdybyste s tím přišel dřív, tak jsme ty peníze mohli možná investovat do jiné části obce. A vás se, pane občane, někdo ptal? Vy jste měl přijít dřív. No jo, jak kam jste měl přijít? No, říká pan Čížek, že jste měl přijít dřív. Ale já mě řekl, já nevím. On tady jenom mluví. Vás se nikdo neptal, ale měl jste přijít dřív. To stavební povolení upozorňuji, že se prodlužovalo třikrát, jo? Vždycky protože že se udělá, pak nebyly peníze, zase se to prodloužilo. Není to pravda, to dali stavební povolení z února 2015, to je dva roky starý stavební. Jasně, a neprodlužovalo se předtím? Ne, tady ne, na Lhotkách. Ale tady se prodlužovalo taky, nechte to, já mám ty dopisy modrý přinesu. Takže zřejmě tohle razítko je asi padělaný zřejmě. Pravděpodobně. Nebo je nejjednodušší, když pán se zítra zúčastní toho kontrolního dne? Já myslím, že není od věci, aby jste přišel na kontrolní den. Na kontrolní den je od dvou hodin odpoledne na úřadě. Takže není to já nevím, ale tohleto v tomhle to mám, nemůžu to mám. Já ty dopisy mám a mají to tam všichni.